Zdravím lidi, já jsem Krony a zdravím vás u druhého videa, což je asi vydání předčasně. A já jsem si pro vás připravil 15 faktů o mně. Počkejte. Já jsem si pro vás připravil 15 faktů o to, kdo jsem, proč jsem, jaký jsem. Ty vole, ten míček jednou jsem umlátnul. Takže jdeme na to. Jmenuji se Ronny Tměj. Před 14 dny mi bylo přesně 16 let. Pocházím z Plzeňského kraje. Jdu na integrovanou střední školu. Když mi bylo 5 let, tak jsem se šel podívat s rodičema a s rodinou vlastně do Itálie a před 2 lety, když mi bylo 13 nebo 14 let, tak jsme byli v Bulharsku. Na Havaji nebo v New Yorku. Chtěl bych dosáhnout co nejvíc odběratel, abych ukázal vlastně těm lidem, co mě stropňovali ve městě, že jsem se někam dostal. Takže první přání je, abych si udržel svoji holku, druhé přání je, abych byl bohatý a třetí přání, abych dosáhnul někam s YouTube kariérou. Rajská omáčka s koníkama a s tím masem. Kofola. Protože jsem nedávno natáčel a každý video, co jsem vydal, tak se z něj dělali srandu, jako z mého města, sdíleli ho, strapňovali mě po městě a tak jsem se rozhodl, že udělám nový kanál, kde budu chtít dosáhnout co nejdál. Doufám, že mi teda pomůžete a chci ukázat, až budu mít třeba 1000 odběratel, když dosáhnu, pojede to rychle, víc odběratel, že chci ukázat, že se dokážu prosadit a že dokážu ukázat, že se dostanu daleko. Tak to je Adidas a po Adidasu je to Nike. Když budu mít volný čas, tak budu natáčet a dále, tady ten rok, další bych si chtěl věnovat florbalu. Mám ségru, která je 9 let a nedávno, asi 2 měsíce zpátky, se mi narodil brácha. Na prvním místě je Nejfake, druhé místo má Aty a třetí Paytian Games. A tohle video právě končí, chci poděkovat Freezemu a Nejfakeovi, že mi dali odvahu natáčet, že mi ukázali, že když budu chtít, že všechno jde. Doufám, že se vám tohle video aspoň trošku líbilo. Dáte mi palec nahoru, dáte mi odběr pro další videa a do komentáře mi napíšete, co se vám líbilo a co se vám nelíbilo a co bych měl natočit za další video. Jestli mám natočit další vlog číslo 2 a pokud ano, jaké téma, pokud mám natočit nějakou challenge, tak co bych měl jako dát, jestli syrové vajíčko, skořici nebo cokoliv jiného. Nebo nějaký, co bych mohl natočit. Let's play nemůžu točit, protože mám rozbitý počítač. Takže já se s váma loučím a u dalšího videa ahoj.